Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a ne, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o návratu k předvolebním slibům, o návratu k daňovému balíčku, O jednání zastupitelstva hlavního města Prahy, o aktivistech, to bude dokonce v několika rubrikách, ale také třeba o rekordním zisku Českých bank. Jdeme na to. Jak jsem slíbil, první rubrika bude taková návratová. První je návrat k dezinformacím. Pravda a lež. Něco, co byla pravda, ale pak se to vyvinulo. Víte, ty kategorie, jak se vám je tady představil v několika předchozích dílech. A vždycky záleží na tom, jestli to říká ten správný v úvozovkách nebo ten špatný. Ale samozřejmě záleží také na úhlu pohledu. A k tomu směřuje tenhle ten obrázek, který jste mi poslali. Jeden ten pán křičí, že to je šestka, druhý, že to je devítka. A jak vidíte z toho obrázku, oba mají pravdu. Jinými slovy, to, že má jeden člověk pravdu, ještě neznamená, že ji nemá ten druhý. Záleží na tom se na to dívat z různých úhlů pohledu. A to někteří liberálové v uvozovkách dneska jaksi nesnesou jiný úhel pohledu. Jdeme k dalšímu návratu. Návrat k takzvanému konzolidačnímu, já říkám daňovému balíčku. A ke slibu současné vlády, že bude srozumitelná. Tudíž, že bude opakem toho, co dělá ta předchozí vláda. První obrázek. Zaváděli nesmyslné a komplikované daně, to bylo z volební kampaně. My zjednodušíme daňový systém, vidíte. Tak, a teďka střih a vysvětlení, jak je to tedy s těmi časopisy a novinami, jestli budou v 21% zazbě nebo ve 12%. Citace. Pokud je titul vydává nejvýše třikrát týdně, bude zařazen do snížené sazby DPH jako časopis. Zatímco pokud je daný produkt vydáván aspoň čtyřikrát týdně, typicky noviny, bude zařazen do základní sazby DPH Gabriela Krušinová, mluvčí ministerstva financí pro hospodářské noviny. Tak. Takže to je to zjednodušení daňového systému, to jako skutečně myslí vážně. Mimochodem odbočka, troufám si tvrdit, že nakonec vláda ustoupí tomu tlaku novinářů a i noviny zařadí do 12% sazby. Říkám to tady dopředu, aby pak nikdo neřekl, že jsem jako generál po bitvě. Jiný příklad. Zase. Úředníci na ministerstvu financí se už týden potí nad úsporným balíčkem, který představili politici z vládní koalice. Řeší například to, jestli je káva s mlékem potravina nebo nápoj. To jsem tady řešil minule, jestli voda, teď nemyslím voda z vodovodu, ale voda, kterou si koupíte v lahvi, proč není v té snížené sazbě. Takže některé třeba tučné výrobky jsou potraviny, ty jsou v té nižší sazbě a obyčejná voda, je v té základní, 21%. No vidíte, a tady teďka řeší, jestli teda latéčko nebo kapučínko nebo káva teda bude v té sazbě základní nebo ve snížené. Opět zjednodušený daňový systém jako víno. Jdeme dál. Návrat k předvolebním slidům a ověřená data. Ověřená data. Jo? Tady ODS, opět zase krásný obrázek z kampaně nechali narůst zbytečně výdaje státu. Zeštíhlujeme stát, říká ODS. Oproti tomu já tvrdím od začátku, od vlastně od důvěry vlády, že vláda začala sama špatně tím, že vyslala signál. Všichni šetřete, my ne. Máme o tři ministerstva víc, o několik desítek politických náměstků a s tím spojené další úředníky a tak dále, včetně úředníků na úřadu vlády. No a tady mám krásný obrázek, jak vidíte demagog.cz, který nám teda dvakrát nefandí, tento výrok můj ověřil a řekl, že je pravdivý. Takže vláda zeštíhluje stát tím, že sama kine. Máme to černé na bílém. Další návrat. Návrat ke slibům dokonce po volbách. To není srovnání, co bylo před volbami po volbách, ale to, co se říkalo po volbách. Nebo dokonce to, co se říkalo před několika týdny, aby jsme si to ještě upřesnili. A nikdo se nemůže vymlouvat, že nevěděl, že bude válka a tak dále. Tentokrát se to týká výdajů nebo nákladů OSVČ. 12.4. Marian Jurečka, ministr práce a sociálních věcí. Ministerstvo práce a sociálních věcí plánuje zvednout odvody pro OSVČ. 16. dubna letošního roku Zbigněk Stanjura, ministr financí. Vyšší odvody pro OSVČ tam určitě nebudou. Ani jsem nezaznamenal, že by to někdo vážně navrhoval. 11.5. na té slavné tiskovce vlády vláda definitivně potvrdila, že zásadně zvýší odvody OSVČ. Takže vidíte, že e, konzistentnost není ani v rámci jednoho, dvou měsíců. Já už si nedávám ani ambice to porovnat, co bylo před volbami v rámci kampaně a co je teď, ale už mám ambici e, ukázat, že vládní politici nejsou stálí ve svých názorech i během několika měsíců nebo dokonce týdnu. Návrat k rušení rodných čísel. Tak Ivan Bartoš, minister pro místní rozvoj, se rozčílil, že údajně ty náklady, jak jsem tady o tom hovořil minule, nejsou 55 miliard, ale že jsou nižší. Titulek. Bartoš k rodným číslům. Ta částka nesedí. Kolik to bude stát, nevím. Takže on ví, že to nesedí, ale neví, kolik to bude stát. To mi připomněl toho známého fotbalistu. Nic jsem neplatil a ta částka taky nesedí, jestli si na to vzpomínáte. Takže tolik ta návratová část. A teďka jedna informace z jednání zastupitelstva hlavního města Prahy a kapacit na středních školách. Jak jsem vám říkal minule, že, jsme to, že to já budu navrhovat a že to budeme řešit. Jsem rád, že zastupitelstvo schválilo můj návrh jako opozičního zastupitele usnesení. Já vám řeknu ty nejdůležitější věci, kde zastupitelstvo například ukládá radě, aby ve spolupráci s městskými částmi vypracovala analýzu počtu tříd v jednotlivých ročnících a jejich obsazenosti na základních a mateřských školách, například, aby jsme věděli do budoucna, jak se to bude vyvíjet. V návaznosti na výsledky analýzy zajistit financování na zabezpečení dostatečných kapacit v pražském školství. Neprodleně zřídit pracovní skupinu pro školskou infrastrukturu. A to furt nemusíme řešit v tom, v tom velkém, na té velké platformě. E, dále, Zadat dotazníkové šetření v osmých ročnících základních škol ve věci zjištění preferencí žáků zá, návazného středoškolského studia a oborech, které by chtěli studovat, aby jsme věděli, jak se to bude vyvíjet za rok. Byť to samozřejmě ty studenti mohou změnit názor. Iniciovat do konce července 2023 jednání s Ministerstvem školství ve věci elektronizace přijímacího řízení na střední školy a změny příslušné legislativy. Protože problém je i v té digitalizaci, že tím, že to není elektronizováno, tak často ti rodiče opravdu nevědí, kde, jak, kdo přihlášky, jak je to omezeno jenom na dvě přihlášky na ty střední školy. Vy to dáte na dvě školy, kde je zrovna přetlak, ale někde jinde je nedostatek. Ta elektronizace by hrozně pomohla. Zároveň třeba ale i s tou možností zvýšit ten počet těch přihlášek třeba na 4, na pět středních škol. Oslovit městské části s žádostí o sdělení možnosti poskytnutí prostor pro zřízení detašovaných pracovišť jednotlivých středních škol. A samozřejmě nejdůležitější je nutné situace řešit zejména s důrazem na spolupráci se středočeským krajem a státem ve věci financování školství, které by více reflektovalo infrastrukturální obslužnost zajišťovanou hlavním městem. V překladu to znamená, že Praha, jak jsem tady řekl, která zajišťuje ty služby vzdělávání na, na, té, na tom středním školství pro Prahu, ale i pro, řekněme, 40% středoškoláků ze středních Čech, tak je potřeba, aby na to Praha dostala finance, protože se to sama to zvládnout nemůže. Takže to jsme schválili, uvidíme, jak se to bude vyvíjet, aby byl nerad, aby tady příští rok, až tady budu znova točit dvojí metr, v tomto období duben květen, tak aby jsme se k tomu znova vrátili. Tak a poslední téma, aktivisté. Tomu se dneska budu věnovat šířejí i v jiných eh, rubrikách, jak jsem řekl. Tak teďka to vemu telegraficky. Podívejte se na to. Klimaalarmisté paralizovali letecký provoz na mezinárodním letišti v Ženevě. Obsadili jednu z rozjezdových drah a znemožnili tak starty i přistání Cílem bylo upozornit na to, jak letecká přeprava, zejména soukromé tryskáče, škodí životnímu prostředí. Takže už se blokují i letiště. Jdeme dál. Ekologičtí extremisté zaneřádili ikonickou fontánu Dytrévy. Turisté jim hlasitě nadávali. Takže ono to žije, jak vidíte, i v Římě. Tam vniklo do té fontány deset ekologických aktivistů a zaneřádilo ji černou před zraky šokovaných turistů. Já jsem rád, že čím dál více lidé dávají najevo nesouhlas. No, a korunuji to tím, že německý profesor ekonomie, filozof, sociolog a politolog Helge Poikert sepsal pro aktivisty z poslední generace seznam kroků, které by zachránili planetu před zničením. Poslouchejte, skupina se považuje za zástupce poslední generace která ještě dokáže ochránit lidstvo před nevratnými důsledky globálního oteplování. Tím potvrzuje legitimu, legitimitu svého jednání. No ať oni udělají cokoliv, tak je to legitimní, protože zachraňují. No a ty nápady, to jsou teda bomby. Uzavření většiny letišť, absolutní přednost pro cyklisty, například zbourání mnoha silnic a dálnic, ale to jsou jenom některé ty nápady. Například pokračování v redukci armády, snížení emise skleníkových plynů na nulu do roku 2035, vysoké dědické daně, daně z majetku, maximální příjem ve výši desetinásobku minimální mzdy. To znamená, oni už budou omezovat, kdo jak má být bohatý. Každopádně toho je tady tolik, že toto si nechám jako úplně speciálně na příští díl, protože vám přečtu všechny ty nápady. Protože to je, to jsem, já když jsem si to četl, tak jsem se jako zatočil do vrtule, protože to je úplně něco neskutečného, co, co oni navrhují. Poslední zpráva z této, z této, oblasti je zase za mě trochu pozitivní. Neboť německá razie proti lepičům. Tak, sedm členů radikálního ekologického hnutí, ta, ta poslední generace, je vyšetřováno kvůli podezření ze zločinného spolčení. Konečně tedy policisté něco dělají, takže policisté po celém Německu ve středu ráno minulý týden zasáhli proti členům tohoto klimatického hnutí, jak jsem řekl poslední generace. V různých spolkových zemích prohlédli prohlédali 15 objektů, 7 členů skupiny podezřelých ze sestavení nebo podpory zločinného spolučení. Tak, úřady také nechali odstavit dvě dvě bankovní konta a zajistit blíže neurčený majetek. Zaplat pámbu za ty dary, že už konečně se na to nějakým způsobem reaguje a jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. Tak a my jdeme na ochranu spotřebitele. V této rubrice tentokrát jenom jedno téma a to je rekordní zisk Český bank. Respektive přesně řečeno bank působící v České republice. že oni nejsou české, když už jsme u toho. Jejich zisk meziročně stoupl o neuvěřitelných 32,3 miliardy a poprvé přesáhl 100 miliard. Takže dohromady oni vydělali 102,6 miliardy korun, což je rekord. Co mě tam zaujalo, je, když se podíváte, že výnosy z poplatků a provizí stouply o 4,2 miliardy na 52,6 miliardy korun, což je rekordní výnos z poplatků a provizí, takže mě to vybízí k tomu opět, jak si oprášit populární anketu o nejabsurdnější bankovní poplatek. Já když jsem ji zavedl v roce 2005, to už je nějakých 18 let zpátky, tak mi trvalo řekněme 8-9 let, než skutečně ty banky to vzali v potaz a začaly ty absurdní poplatky rušit. A dokonce se stávalo, že meziročně několik let po sobě klesaly výnosy z poplatků a provizí. Pomohly tomu i ty bezpoplatkové banky a takzvaná volba nohou. Nelíbí se mi to v nějaké bance, jdu někam jinam. Jo, je to furt lepší, než si stěžovat v hospodě. Teď jsem v politice, méně se věnuju tomuto, nebo skoro vůbec, musím říct férově, a poplatky zase rostou. Takže zřejmě se na to opět, opět dám, protože nech banky vydělávají na to je úrokové marži, na tom rozdílu, zvlášť když úroková sazba základní účin nebo je 7%, takže tam vlastně vydělají, řekněme, bezpracně nebo bez rizika. Nevidím důvod, proč by zároveň ještě měli všechno spoplatňovat a ty poplatky jako zvyšovat. To znamená, zase připomínám, nejste-li spokojeni se svou bankou, Můžete si vybrat nějakou jinou, těch retailových bank je tady e, velké množství. E, a myslím si, že to je nejlepší zpětná vazba pro ty banky v momentě, když máte pocit, že, že tam platí zbytečně moc, je to zbytečně drahé. Tak, my jdeme dál. První téma, manželství pro všechny. Přesně řečeno, manželství pro stejnopohlavní páry. Toto téma v této chvíli rezonuje v Poslanecké sněmovně. Já jsem tady našel článek. Sňatky geju a lezeb, vládní poslanci se bojí blamáže. No jasně, oni totiž na tom, v tom nejsou jednotní. Nicméně za mě je to typicky téma, které tříští všechny ty poslanecké kluby. Výjima KDU a SPD na jedné straně a Pirátů na straně druhé. Jedni jsou proti, jedni jsou pro. Ostatní kluby jsou rozpůlené, rozčtvrcené. To znamená, tam nikdy nedojde k tomu, aby všichni eh, měli stejný názor. No, Notabene tady to není názor koalice opozice. Přesto se koalice toho bojí. Bojí se to dát na program. Já i přesto, že to nepodporuju, jak víte, od začátku jsem říkal, narovnat práva, nepojmenovávat to manželství. Říkám to furt stejně. Tak, eh, tak přesto si troufám říct a myslím si, že je užitečné, aby jsme to projednali a aby oni věděli, na čem jsou, aby, aby jsme to prošli, prostě prošli tím testem hlasování. A ne, aby jsme je nechali v nějaké falešné víře, projde, neprojde, po létě, po volbách, před volbami a tak dále. No, místo předsedkyně klubu ODS, Eva Dekroa, která patří k zastáncům, jinak to je menšina, protože většina ODS, jak jsem pochopil, je proti, právu řekla, že doby než se koalice dohodne, je nešťastné zařazovat bod na program. Jak se na tom chtějí dohodnout, když mají na to úplně e, rozdílný názor. Takhle se z toho stane politikaření. Přijde mi fér, aby si to všech 108 koaličních poslanců poctivě vyříkalo. A co si vyříkají? Že teda oni přesvědčí ty, kteří jsou zásadně proti? A nebo naopak ty, co jsou zásadně proti, přesvědčí Evu Dekora, aby také byla proti? No jasně, že to prostě nepůjde ani jedním směrem. Mně naopak přijde fér, přijít s tím na program, pak to podrobit hlasování a dát prostě najevo, jak ta poslanecká sněmovna, jak na tom je. To mi přijde fér, než jakože někde v zákulisí vyjednávat, aby tam byla jednota. Nebude nikdy a přijde mi to v určité komunitě. Tohle to naopak nefér. Takže tohle to se teďka bude řešit moje kolegyně. Jana Pastuchová to bude opakovaně Navrhovat na program, takže sledujte, jak to hlasování dopadne. A já i přesto, že jsem proti obsahově, proti tomu, tak budu pro zařazení na program. Ať si to konečně jednou, prostě ať to smeteme ze stolu, ať už pozitivně nebo negativně. Já jako demokrat budu ctít jakýkoliv výsledek. Tak, druhou věc. Poslali jste mi nekorektní obrázek. Evoluce levice. To asi nemá cenu. Nějak komentovat, tam to vidíte, toho pána, jak vypadá v roce 1950, v roce 1970, v roce 2000 a v roce 2023. Tak jako hezky barevně, proto je to nekorektní obrázek, a my se můžeme pustit do dvojího metru. A v podrubrice Dvojí metr mám pro vás opět krásné dva aktuální příklady. Vidíte, já mám vždycky pocit, že už nebudu mít co točit na tohle téma dvojího metru, jak si ze mě spousta lidí dělá srandu a ono stále se rodí, stále se urodí něco nového. V tomhle případě přítomnost nebo nepřítomnost ministrů v poslanecké sněmovně. Když chyběli v té minulé poslanecké sněmovně, kdy ano bylo ve vládě, tak to byl skandál. Jo? Tak to byl skandál. Nebyli na interpelacích, nebyli na svém bodě. Minister nepředkládal svůj tisk a tak dále. Zatímco, když chybí teď, tak intenzivně pracují. Tady půlka koně, která se, což je takový profil na Twitteru, už tady mám po několikáté. Ministři si musí vybrat, zda budou plnit práci ministra, člena vlády, nebo poslouchač vás, ty dlužiny, nebo dvoj Karla. Budeš nedělá nic, neplní si povinnosti poslance ani ty v té svojí loutkové stínovládě, kterou se snaží krmit média. Tohle je reakce úplně typická, za kterou zbírá, zbírá lajky všude možně. A to je přesně takhle to přesně tady vidíte. Takže když chyběly předtím ty ministři, bylo to špatně. Když chybí teď ty ministři, tak chybí, protože pracují a nemu, a nechtějí poslouchat žvásty, žvásty dluženy nebo dvojkarla. Takže teď se v té poslanecké sněmovně žvaní, zatímco předtím se tam diskutovalo. Když nutí Ano, má stínovou vládu, aby ukázala právě to co, nám kriti to, co na nás kritizují vždycky. Vy jenom kritizujete jako opozice, nemáte svoje návrhy. No my je právě máme. V rámci stínové vlády každý, kdo je zodpovědný za ten svůj rezort, má návrhy. Předkládáme je v poslanecké sněmovně, mluvíme o nich, obhajujeme je, A, ale přesto je to loutková stínová vláda. Takže zase špatně. Jo, takže všechno špatně a úplně krásný dvojí metr. Druhý příklad je senát, když prezident navrhne e, někoho na, ústavního sou, e, na něko, někoho do ústavního soudu, na ústavního soudce a přitom narazí. Tak, když to bylo u Miloše Zemana, tak to bylo fajn. Tady máte příklad pohledu minulosti, aleš Gerloch, tehdy prorektor univerzity Karlovi. Jo, takže to není někdo, kdo by byl vytažen z klobouku. Prostě uznávaný právník. Neprošel ani, v, ústa neprošel ani v, v Senátu, ani příslušným výborem předtím. Tak to bylo špatně, ne, špatně, tak to bylo právě dobře. Tleskalo se tomu. Jo. Naproti tomu, teď Petr Pavel poslal svoje návrhy a narazil. V Senátu ve výboru, kde oni odmítli nominaci jak pana Baxy, tak paní Zemanové na ústavní soud. A najednou je to kritizováno. Tady mám dva konkrétní příklady. Ondřej Kolář, bývalý starosta Prahy 6. Snaha některých senátorů vytrstat prezidenta republiky za to, že se radí s odborníky, je svůj a je svůj a nepolitekaří je hloupá. Takže je to hloupé rozhodnutí. Doufám, že v horní komoře převládne rozum, rácio a potřeba kvalitně obsazeného ústavního soudu nad touhou hrát hru na větší pindíky. Takže, vidíte, takže výbor v Senátu nepodpořil návrhy současného prezidenta a senátoři si podle bývalého poslance hrají hru na větší pindíky a je to hra hloupá. To je pohled politika. Pohled novináře. Martin Fendrich. Senátoři ústavního, ústavně právního výboru vlepili facku prezidentovi. Chyba. A pak tam má článek. Jo, kdyby, to, kdyby skončil větou Senátoři ústavně právního výboru vlepili facku prezidentovi. Okátečka. Ale když tam píše chyba, tak přesně. Takže znovu. Když to, když to bylo u Miloše Zemana a já tady porovnávám ta jména Gerloch Baxa. Jo, to jsou docela jakoby známá jména v té branži. Za mě by tam mohly být oba, jo? ale krásný dvojí metr. Když předtím na to, s tím narazil Miloš Zeman v Senátu, tleskalo se. Když teďka narazil, tak jak politici, tak novináři to kritizují. Hloupé, pindíky, chyba. Nemůže být lepší dvojí metr a my máme před sebou poslední rubriku. A abych krásně propojil téma aktivistů napříč různými rubrikami, tak v té poslední zajímavé komentáře ze sociálních sítí se mi přímo nabízí vybrat komentář novináře Marka Švehly. Ten reaguje na rozhovor, který dal šéf tady těch aktivistů poslední generace Arny Springorum, jestli to dobře čtu. On tam říká, zní to blbě, ale jedním z našich záměrů je štvát lidi. Že neprojede sanitka, není naše vina. Obhajuje blokování dopravy ve městech klimatický aktivista. Tak, a co na to Marek Švehla? A to je ten zajímavý tweet, zajímavý komentář. To, co svoji výbornou češtinou říká, dává z hlediska komunikace perfektní smysl. Pokud chci, aby se o něčem mluvilo, musím vzbudit rozruch. Navíc jsem si nikdy nevšiml, že by někoho trápilo, že neprojede sanitka kvůli ulicím plných aut. Tak, no, tak to rozeberme. Pokud chci, aby se o něčem mluvilo, musím vzbudit rozruch. To znamená, že budu omezovat všechny ostatní, vydírat, obsazovat, narušovat. To si myslí novinář. To znamená, já kdybych chtěl upozornit na, bych mohl říct, poslední generace novinářů, objektivních novinářů, tak budu do respektu a budu tam Rozlívat barvu, nebo se tam někde lepit, nebo jim ničit notebooky. To opravdu tedy chce. Předtím na to upoutám přece pozornost, zbudím rozruch. A vzbudím rozruch, protože mám pocit, že novináři už nejsou novináři, ale jsou to spíš aktivisti. Nebo lidé, kteří nejsou objektivní, nebo nejsou neutrální, ani, ani už si na to nehrajou. To skutečně takhle to je návod. Kdokoliv z nás, z vás je s něčím nespokojen. Tak musí vzbudit rozruch omezováním všech ostatních. To už jenom kousek od toho napadání a tak dále. Další část. Navíc jsem si nikdy nevšiml, že by někoho trápilo, že neprojede sanitka kvůli ulicím plných aut. No tak zaprvé ty uličky už dneska ty řidiči udělat umějí, ale když ne, tak je to prostě nějaký objektivní fakt. Prostě ulice je plné je nějaká kolona. Tak neprojede sanitka. Něco úplně jiného je, když je ta, když je ta zácpa uměle vytvořena tím, že se tam někdo přilepí, že tam něco blokuje, nebo že jde po silnici, kudy jít vůbec nemá. Jestli to pan novinář není schopen rozlišit, odlišit tyhle ty dvě situace, tak je mi to velmi líto. Takže tolik zajímavý komentář, který nám to krásně propojuje s těmi aktivisty. Já už se těším na ten příští díl, kde vám tady přednesu ty jejich e, recepty, e, co se má udělat v nejbližších pěti, deseti letech. No a než se rozloučím, tak tady jeden takový zase vtipný obrázek, tentokrát do vlastních řad, aby si někdo nemyslel, že jen kritizuju vládu, neumím si udělat stranu sám ze sebe. E, to jsem objevil na internetu, poslanci ano na školním výletě. A teď tam máte krásně rozdělené, kde kdo sedí v autobuse, je to docela celkem jakoby vtipný tak já jenom se pochlubím, že tady podle toho vtipálka jsem ten, co vždycky sedí vepředu vedle pana učitele. Takže vidíte, jsem vepředu, aspoň se mi neudělá špatně. Ale například se nám tam probojoval i Ondřej Prokop, to je kolega, tady zastupitel, komunální politik. Takže vidíte, ani není poslanec a tam je napsáno, není ze třídy, ale na výlet stejně jede, jakože se všude vecpe. No, to mě přijde docela vtipný, není tam žádná, nějaká vulgarita, agrese, tak proč to sem nedat. Já se s vámi loučím, připomínám, pokud se vám ta videa líbí, tak klikněte dole na odběr a já se s vámi opět těším příští týden na viděnou a naslyšenou.